Zdravím všechny šílence, tady Jomlimo u dalšího singlu, jej, hurá. Tak a víte, my jsme minule pokračovali, nebo minule jsem předkopal a dělal ten tajný neviditelný most, protože jsem si naplánoval, že v téhle hrobce, která je teď dutá jako moje hlava, že si uděláme nějakou jako dobrodružnou cestu pro, já nevím, pro ty Indiany Johnsony a takový. která bude plná pastí a tak. Docela byly na to pěkný ohlasy, za tož vám děkuju. Dřív než se dostanu ani vůbec k tomu dění, tak mi tam psal i jeden fanoušek, že prej údajně, že chce nějakýho starýho Jonima zpátky, nebo co, že je to, že prej s ním unuděně, nebo tak, já nevím. Jsem se změnil, já nevím, lidi, mně to připadá, že to je pořád stejný, samozřejmě někdy můžu být unavenější, ale Minecraft mě bolí, no to mě nebolí, ale Minecraft mě baví stále, takže si myslím, že mně se připadá, že jsem pořád stejný, ale nevadí. Každopádně děkuju za názor, budu to sledovat a jestli bych něco vypozoroval, tak se s tím vypořádám, tak. A teďka, já jsem tady za kamerou postavil jakoby takovou zříceninu, vchod do tohohle chrámu, vlastně mimo tady ten chrám. Dobrý. Vy jste mi tam psali třeba, ať udělám jakoby na piston jako tajný vchod někde pod vodou a tak, ale to by se asi dost blbě s tou vodou jakoby dělalo, takže jsem se rozhodl, že udělám takové jako rozbořeniště, využil jsem k tomu ty, jak se jmenuje, no tady ty zelený z toho, ty prismarine bloky, které jsou celkem pěkný, oproti těm ostatním prismarine blokům, a udělal jsem tady takový jako rozbořený něco, že tady něco stálo, nějaký vchod hezký a on se to polo rozpadlo, jsou tady pavučiny, liány, půjdeme se podívat dovnitř, já nevím, kolik to uvidíte, ono to je docela tmavý, ale to je schválně. Mám tady samozřejmě ty sleby, z toho důvodu, že to osvětlení tady není více jak 7 určitě, no takhle to nepoznám, že jsem na slebu, ale aby se mi tady nic nespavnulo, ale aby to bylo takový tajemný a ponurý. Dodělal jsem tady, že jsem tady dal do stěn tyhle ty schnilý, tyhle ty zelený hnusy a jakoby schody. Dokonce mi tam, teď si nespomenu, vím, ale teď si to jmenu nevybavím, ať udělám, jakoby, že tady kape voda, tak jsem to udělal, ne všude, ale občas tady takhle prokapává právě voda, což je taky dobrý, jo, že to dává takovou atmosféru, jak jsem říkal, dával jsem tady ty schody, jo, jinak, ty pece ano, samozřejmě, protože Joe, když prostě natáčí, tak nepřemýšlí a samozřejmě je to pravda, že ty pece můžete dávat i takhle ze strany, že jo. A jak jsem říkal, že to budu muset z druhé strany, tak ne, samozřejmě. Jinak jsem tady přidal iron bary, mám takový, že to je rozbořený. Jo, tady mám furt mostík, z toho důvodu, že tady budeme stavět a chodit, tak abych nespadl do lávy, která je mimochodem tady dole, je tady jenom jeden blok vody, mám tam cedulky, někdo mi tam psal trapdory, ale ono je to asi jedno. Jestli cedulky nebo trapdory, ono to stejně je vidět, bohužel, no, takže nevím, co lepšího tam dát. Ale dole je láva, takže když vy to nestihnete, když já to, počkat, teď nevím, z který strany to je zapnutý, jo, na jistý strany to je zapnutý, vy když to nestihnete, tak se propadnete, ježišmarja. Tak, a ta láva taky zapříčiní tomu, že se to rychle roztaje, teda doufám, to je 4 bloky, myslím, tak ta láva by na to měla mít vliv. Dal jsem tady, vykopal už takhle schody nahoru, je tady někde nějaký mob, já to tady nemám úplně osvětlený, tak a jo, mám tady jednoho strejdu, to jsem. Dobře. Jinak hrajeme na verzi 1.9.1 pre 3, kde opravujou nějaký, hele, tady asi bouchl creeper kdysi, je to možný. Ahoj prase, ne, nechám tě. Co jsem to chtěl, jo. Kde se opravují nějaký chybičky. Dokonce jsem někde četl, že v týdle, až vyjde ta plná verze 1.9.1, nebo už v týdle preverzi to jde, že jde dokonce v nějakém souboru v Minecraftu vypnout ten cooldown na tu zbraň, jo. Ale já to nechám, jak to je, nechám to čistě v tom defaultním nastavení, ať je to fair. A že zatím nějak úplně to nevadí, tak je to ještě trošku.
Potom pošteluju světlo, protože bych nechtěl, aby se mi spavnul creeper někde a tak. To by bylo úplně blbě. Čo prase, ty. Tady. Ono, jakoby já to nebudu samozřejmě vyplňovat celý, já udělám jenom takovýhle chodbičky, ono, až se tady bude chodit pro ten poklad někde, kde bude, nevím ještě, jak to bude všechno, tak samozřejmě člověk se ven nedostane, že jo, tak to jakoby zvenčí to bude vypadat, že tady budou takovýhle chodbičky, ale to ten dotyčný, čili já, který tady bude chodit, anebo vy, až dostanete safe, tak to neuvidíte. No a já to tady mám tady nějaký bloky, super. A teďka já si to tady nějak musím rozvrhnout. A konkrétně ty jo, teďka vůbec nevím, jak to tady bude. Jo, dobrý, já si tady ještě dám krafťák někam, kde asi nic nebude ještě. Tačky tady ještě, tak. Hop. No dobrý, no. Snad se tady nic nespavne. A si uděláme, kam jsem ho dal, tady. Mám briky, ne, ty kraketné, uděláme si, jo, aha, já tady mám, no, ne, no, nevadí. Tak, aha, ne, tak nic, dobrý, ne, tady mám. Tak, a já bych si potřeboval totiž, briky, já bych si potřeboval rozvrhnout, jak to bude pokračovat. Takže řekněme, že se tady přejde. Ty pavučiny jsem sem dal schválně, ale já se chytím. A je blbý, když se chytíte sem a nestihnete to, tak spadnete dole do té vody. Já nevím, jestli se v té vodě dá plavat, i když je jednobloková, a zkoušet to nechci, protože nechci skončit v lávě. Proto jsem říkal, no, vlastně. Proto jsem říkal, že tady mám samozřejmě ten prozatímní mostík, protože bych nechtěl přijít o křídla a o takové hezké věci. Tak. A my si to teďka musíme kválíčku rozvrhnout. A bylo by vhodné, kdyby tady byla jakoby další pas. Nebo uděláme tady jakoby větší místnost nějakou. Čekej. Lopatku. Lopatku potřebuji. Popravdě to nemám úplně rozmyšlený, takže stavím spontánně, jako skoro vždycky, že? Já jako nemám, že se připravuju v kreativu, teda jak na co, občas ano, ale jinak většinou, jo. A uděláme to takhle. Uděláme tady jakoby větší takovou místnost. Ono to samozřejmě půjde i nahoru, možná i dolů, ještě do podzemí, třeba nějakou obklikou. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Celkem se na to těším, bude to zajímavý, tak. Tady bychom mohli udělat, jakoby... Jo, počkej, to tady mám. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Jo, mám to dobře. Tady bychom mohli... Přemýšlím, že bychom udělali... Počkej, to je pět pryč. Přemýšlím, že bychom tady udělali jakoby větší místnost. Počkej, jak to bude veliký. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, aby to bylo lichý, aby jsme měli jenom jeden, víš, může být 10 tentokrát. A tady to mám kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tady, aha, tak máme 10 na 10. Tak. Myslím, že takhle to vyšlo. Tak. Tady bychom udělali takovou místnůstku. No, tady nechám torčku třeba. Tak, namístí sem. A tady uprostřed bych si možná představoval jakoby nějakou sochu. Počkat. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK. Takže to znamená 1, 2, 3. 4, 5, 5, 5, 5, tohle by měl být střed, teda, doufám. Tady samozřejmě normálně budou zase sleby, o tom žádná. Tak. I. Jinak stále mi můžete posílat návrhy, jak do komentářů, nebo třeba i mailem. Už mi takhle jeden přišel s tou vodou, takový zajímavý nápad, takový vodní dveře. Nevím, jestli to využiju, já jsem tomu dotyčným psal, že to je fakt zajímavý, ale uvidíme.
Ale jako fakt si to vážím, že takhle trávíte čas třeba nad vymýšlením a pak mi to pošlete. No, každopádně jsem chtěl říct, že můžete mi posílat návrhy samozřejmě na ty různé pasti. Já vůbec netuším, fakt vůbec netuším, jaký všechny pasti tady budou. Jak jsem nad tím ještě pořádně nepřemýšlel, ale budu muset. Tak, a tady bych to viděl takhle. Tady to je celý blok, aby se mohlo něco spavnout. To nechci, uděláme to? Jo, počkej, no, ale to pak udělám. Tady bych do toho středu, ty jo. Jich jako takovou. Ne. Počkat, ona existuje taková. Moment, ona existuje totiž taková soška lva. Sice nevím, proč by tady měli mít lva, ale mně se to strašně líbilo. A docela malá. A já teda si to nepamatuju, jak to bylo široký. A že bych to postavil tady, tu sošku lva. A třeba tady nějaký tajný tlačítko, který by zase něco otevřel. Co to tady? Oh, děkuji. Co to tady? Nějaký tajný tlačítko. Aha, to je. Jasně, dáme sem zatím torčku. Sošku lva. A vlastně jste tady vyšli a tady by bylo nějaký někde třeba tajný tlačítko, nějaký tajný dveře, který třeba jedny by, nebo přímo tady past dělat nebudeme, jo, už to mám. Jedny dveře povedou do pasti a druhý dveře povedou dál. A udělal bych to takhle, že ty dveře do pasti budou takový honosnější, jo, aby to toho dobrodruha zblblo. A jako si říkal, jo, to jsou pěkné dveře, tam půjdu a chcípne tam. A pak ty druhé dveře budeme třeba já tady, nebo tady jenom jednoblokový, prostě. Takový prostý, takový jako, že tam nic není. A to bude cesta dál. Ha, jsem to vymyslel, to je dobrý. No a teďka já se jdu podívat na tu sošku 2. Tak, jsem tu. Našel jsem na YouTube i samozřejmě tu sochu, ona je docela známá, takže asi není důvod jí vymýšlet znova. Akorát je tady problém, že ta socha je na 3x7, což by nevadilo, jo. Já jsem tu místnost upravil, ale jak vidíte, už to necentruje a vůbec nevím, co s tím. Možná tady bych mohl udělat jakoby, já to nevím, jak by vypadalo, že bych tady ještě vyboural tuhle zeď, aby ty schody byly na 3, aby to centrovalo. No, sice nevím, jak to tady bude vypadat, ale možná, že to bude menší zlo, než to nechat takhle, jo. No, ale každopádně, budeme na to potřebovat sandstone, nějaký tady ten, mám zase plno, moment, já si tady udělám další bednu. Ne, co děláš, ty vole, počkej, ježišmarja, okay. Pojď sem, jo, jinak, já to pak seberu. Tak uděláme si tady další truhlu, takže se potřebuji trošku vyházet. Tak, pojď sem bedno. Šup, no, tak abych se neřekl tohle, to jsem vzal, že bychom mohli udělat někde jako ohniště spíš, jako osvětlení, nejenom jak to mám tady v té chodbě, zakomponovaný za tím, za tady těma. Pomůčinama. Tak, já se tady trošku fakt musím odložit, protože tady to mám nějak moc. Tak, tohle tady klidně můžeme jít a my budeme potřebovat nějaké sleby, určitě. Bude asi málo, já toho moc nemám teda tady toho, ale to by teoreticky mohlo snad stačit. No, nějaký schody budu potřebovat, no uvidíme, jak to vyjde. Tak, bude to probíhat následovně. Tak, tady bude jedna noha, druhá noha, a teď si úplně nejsem jistý, jestli to nepamatuju. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, tak. Zvolil jsem takovýhle barvy, je to asi nejblíž, možná se ještě může birčový dřevo, ale necháme to z kamene. Takhle. Takhle. Takhle i. Takhle. Jo, a dál nevím. Takže já si to vždycky stopnu, podívám se na ten tutoriálek a budeme pokračovat dál. OK. OK, takže tohle by mělo jít čeče takhle. Jo, já nemám.
slebíky. Těch budu pár potřebovat určitě. Nevím, proč to vyjde ještě. Tak, jsem. To měl i takhle, myslím, že jo. A teď, tak. A tady na té druhé straně, myslím, že to bylo takhle, takhle a schod, tyjo. Takhle. Uvidíme. Tady ten schod bude takhle, a tady bude taky schod. Hop, tady by to mělo být nějak, počkej. Takhle. Vůbec nevím. Tak jinak, já to totiž se neumí dívat. Takhle, potom tady můžu dát tohle a tady by byl celý blok. I když nevím, jestli to nebude lepší, no, uvidíme. Ok, tak počkej, tady by měl být ještě jeden blok. Tady by to mělo, jo, počkej, to se mi bude blbě stavit, moment. Tady to je, myslím, takhle, a asi takhle, pokud možná. Jo, já sem dám, ale možná i... aby to mělo stejnou texturu, takže sem budu dávat toto, bude lepší asi. No, dejme tomu. Já nevím, jak to hodně vidíte. Osvětlit ještě víc, aby to, abyste z toho něco měli, když jako, tak, okay. Jo, tady nikam trošku, jo, se můžu dát trošku, super. A ještě sem, tak. Dobrý. Jedeme dál. Ok, jak už jsem zase trošku okoukal. To by mělo být takhle a tady by měla být noha. Počkej, teď ale kde? No, tady? Tady? Asi... nejsem úplně moudrej. Ale nevím, možná jsem se překouk, ale uvidíme. Tak nakonec blbě. Teďka takhle, takhle, to asi, jo, to už vypadá líp jako noha, ok. Jdeme na druhou stranu. A ok, tak už bychom to měli finišovat, tady teda ještě jedna hnáta. Tady toto a tady další schod, tak nějakože ocas. Jak to vypadá? No. Ale celkem jo, a já bych možná tady ještě. No tohle, když to asi nebude úplně. Ne, ale jasně. Počkat. Takhle. A nebo rovnou místo tady toho světlýho. To už teda v tom tutoriálu není, ale oni mají ten ocásek taky takový jakože v té barvě. Ale jo, tohle možná bude lepší. OK. Už nevím, jak tady ta packa je nějaká retardovaná. Moment, já si zkusím dát schod, jak to bude vypadat. Jo, to je podle mě lepší. Hehe, tak se... Stejně si to předělám podle svýho. A tady je to takhle, to je dost. Já jsem zkusím dát taky schod. Jak to bude vypadat. No to je ještě lepší. Tak jo, chlapec to... Počkej, a tady ještě schod. Jo, to je lepší, no. Tak jsme si to stejně trošku upravili podle svýho, ale to vůbec nevadí. Jo, to je ončo, to vypadá dobře teďka. Tak, teď jsem celkem spokojený, no oči, jakože tady někde. dobrý. Tak, a teďka nějak vymyslet to osvětlení, aby to bylo trošku osvětlený. Tam je hlína, nebo co to tam je. Ok, co tady máme? Máme tady glowstone, zkusíme ho dát dolů. Jo, super. I když ono to moc osvětlení nebude, vlastně on je nad tím slab. No ale...
to se nedá nic dělat. To budeme muset ještě vymyslet. Tak počkat, já tady mám. Jo, teď tady, co jsem to chtěl? Jo, tohle jsem chtěl. Tak, já myslím toto. Hop. Tak. A já bych tu pavučinu vždycky jako narval i takhle někam a ještě někam, jen tak jakože. Aby se neřeklo. Ukáž, a ještě třeba sem. OK. Jo, to by šlo možná, OK. Tak, tady koukám, máme celé bloky, čili tady by se nám něco mohlo spavnout, což je úplně, už není úplně ideální. A tady by se nám taky mohl spavnout třeba prcek. Já ještě něco zkusím. Musíme zamezit tomu, aby se nám tam opravdu něco spavnovalo. Si tady udělám pár těch pressure plateů, zase podsem kamene. To jsme plný, jo, a dobrý. A tam, kde nic není, abych tady dal toto takhle. Hop, a hop. To asi nebude takový problém, si myslím. No, problém to bude tady nahoře, no. Co s tím? Čekej. Tohle je, jo, půl blok, tohle je, jasně, tohle je taky půl blok a tady by se nám mohlo něco spavnout, že by muselo být osvětlení nějaký kvalitnější. Kolik tady teď máme? 7, no, což není dobrý. Když si dám tohle, tak to bude vypadá hnusně, že? Já to tam zatím nechám, uvidíme, já něco vymyslím, uvidí se. Čekat, co víš, tady ten schod obrátím, udělám to jakože ne takhle, ale ne, pod sem schody. Ale takhle. Ne, to ne, to ne. To vypadá fakt divně. A když ho dám sem nahoru. Ne, asi ho nechám dole, jakože ten ocas mu tady plandá. Tak, necháme to takhle. Ano, to není ideální, že jo? Ono, čím menší socha, tím hůř se dělají detaily, samozřejmě, že? To je známá věc. Dobrá, tak já si tohle zatím dám stranou. Tohle teďka nebudu potřebovat, ani ten sandstone, který prakticky já skoro nepoužívám. Tak, dobrý. A já tady zkusím ještě udělat s tím tady něco, aby to centrovalo, no, uvidíme. Tak jsem s tím tady pohnul, jakoby jsem to posunul tady o jednu. Jo, tady jsem, tady to prostě bude vypadat takhle. Dej mi pokoj. Tak, a tady, ježiš, jak to mám tady udělat? Možná teda ještě. Vykopneme tohle. No, tady to je, ale jak jsem říkal, bude to asi lepší kompromis, než to nechat nevycentrovaný. Takhle prostě půjdeš a takhle už jdete a takhle už je to dobrý. Jo. Tady to je takový. Tak to je, tohle bych možná mohl udělat takhle, jakože. Jo, to by šlo, jakože to je trošku rozbořený a tak. Možná takto. To nechat. Aby se to jakoby postupně otvíralo z těch dvou bloků na tři. To by šlo možná. Proč ne? Pust mě. Tak, teď tady akorát doplníme zase nějaké ty proprietky, tak, aby to vypadalo. OK, tady nemám žádný ty schnílý, jo. OK, to jsem nějak zapomněl tady. Tak je sem doplníme teda. Se neřeklo, tak. Jo. Tady dáme. Ne, počkej, máme nějaký ty popraskaný. Jo. Hop, třeba sem. Tak, počkej, schody budu. Jo, schody mám. Máme tady zase ze schodů ty díry vymletý, jakoby to vypadalo. Tak. No. Pryčo ní? OK, počkej. Ještě tady a třeba tady. Tak, tady dáme popraskaný a ještě tady přidáme. Třeba sem přidáme tento fuj table. Tak, jo. Ještě do stropu tady můžeme dát něco, takhle a třeba takhle.
to nebylo takový jednolitý. Sem třeba. Tak. Super. O, nech mě. Dobrý. Tak, tohle by bylo. Já myslím, že takhle by to možná i šlo. Tady ale tím pádem tady přidám toto. Nevím, co s tím rohem tady, moment. To je takový... Kdy to? Zkusíme toto. OK. Toto, anebo... Nebo zkusíme tohle ještě. Takový, no. No, tohle ještě nějak dořeším. Ono je to jako problém udělat z dvou, tři, aby to trošku vypadalo, že jo. Ale myslím si, že takhle by to mohlo být. Já vím, že to je tady trošku tmavší teďka pro vás, ale bohužel s tím já moc neudělám. Tak. Takže lvíčka máme tady. A teďka právě, jak jsem stavil toho lva, jak jsem si dělal ten tutoriálek, stříhal jsem to, nebo no, šmíkal jsem to, tak jsem si právě říkal, že bychom tady mohli udělat tady vzadu někde. Dejme tomu, že... mám kosky ještě, jo. Tady vzadu, čekat, budeš pryč. Tak. Op, super. Abyste měli víc světla. Tady vzadu samozřejmě bude stěna, že jo, nějakým způsobem. Klasicky. A tady, někde třeba, tady na zdi by třeba byla nějaká hádanka. A tady právě by bylo, bych udělal něco takovýho, jestli víte, v item frameu, jak máte, že jo, jak máte ty tyčky a otáčíte s tím, tak se mění signál, že jo, když je na tom zapojený ten komparátor. A že by tady byly třeba, jelikož to je 3 široký, tak by tady byly 3 ty klíče, 3 jakoby ty budíky, když takhle mám říct, a vy byste je museli vždycky nějakým směrem nasměrovat, anebo na něco ukázat, třeba na nějaký obrázek správný skrz tu hádanku. A ono pak by se vám otevřel třeba ten vchod. A kdybyste to udělali špatně, že by tady bylo třeba, že byste si to nastavili a pak zmáčte tlačítko a ono by se vám tak otevřeli. A kdybyste to udělali špatně, tak se vám otevře třeba jiný ten honosnější vchod a tam byste třeba někam byste se nemohli dostat, anebo by vás to vykoplo ven, jako nějaký průchodem někde úplně tajným. Tak. Co? To si myslím, že by nemusel být špatný. Ale ještě musím přijít na tu hádanku, že jo? Takový detail. OK, já to tady zatím takhle osvítím, aby se mi tady fakt nic nespamnulo, i když by se teoreticky nemělo, ale znáte to. Tak jo, přátelé, já si myslím, že pro dnešek to bude všechno. Já samozřejmě budu dál tady makat na tom a budu samozřejmě i přemýšlet o té hádance nějaké, aby se ten dotyčný dostal někam dál. Dostavím to tady tu místnost, zase to nazdobím jako ty chodby, že jo, aby to nebylo jenom takovýhle suchý brikový. Aby to mělo i nějaký tvar a barvu. A se uvidíme příště. Já doufám, že se vám to líbilo. Mějte se fajn a já vám přeju krásný zbytek dne. Ahoj.